ty křižovatky nasednout. Nasednout! Dnes v Centru mezinárodní připravenosti v Hohenfelsu v Německu je pro účel cvičení druhá rota 74. lehkého mechanizovaného praporu označena jako čtvrtá rota lehké pechoty využívající Iveka. Spolu s družstvem tanků je rozdělena do tří čet a velitelské jednotky. Dnešním úkolem bylo provést záměrný útok na vesnici okupovanou nepřátelskou pěchotou a my tak dnes viděli velice dobrý manévr. Nepřítel se pohyboval pomalu, s rozmyslem, za účelem splnění svého úkolu. Také jsme viděli dobrou kontrolu palby, kdy vozové a těžké zbraně vedly palbu před jednotky postupující městem. Jak říkám, viděli jsme dnes velice dobré řízení a myslím si, že i kvalitní komunikaci mezi veliteli čet a velitelem roty. 31, zde 30, síla nepřítele 1 až 3 muži, příjem. Celkově hodnotím situaci velice pozitivně. Nastavili jsme standard, kterého se budeme držet po zbytek cvičení, vysoko. Zde 30, rozumím, příjem. Úkolem Delta roty bylo připravit se pro zahájení vlastně ostrý fáze cvičení Light Spirit, kde jsme začali první den výcviku roty. Námět stanovený byl útok a vyčištění starovené vesnice. Provedli jsme útok po četách, kdy nejprve četa v tanky sestavě izolovala objekt a další dvě čety provedly vyčištění vesnice. Dvojka hlásí, že mám taky raněný jednou, příjem. První zprávy, co máme od OC, takže šlo všechno výborně, takže zatím pokračujeme dál v plnění úkolu cvičení.